Takže ahoj, vítejte u tohohle videa a tohle video bude jak změnit barvu koně. Tak, přihlásíme se, já už jsem přihlášená tady. Dáme si to na lištu. Teďka si dáme start, zapneme si počítač a dáme místní disk C a dáme user, veřejné, Star Stable online. A dáme ty první data, tady je data a pak jsou ještě podní data, tak ty první. A podle toho, kdo jakýho má koně, tak tam musí napsat, a kterýho se chce přeměnit. Já si chci přeměnit voníka. A napíšu vám, tady vám to teďka řeknu a napíšu vám to i do popisku videa, jak se ty koně jmenují, takže já myslím, že to víte. Že normálně ten kůň na začátku, jak máte, tak je horse, normálně. Frýsák je Friesian. Tak, konečně, jsem to taky sama jako nevěděla. Přesně, takže je to Friesian Horse. Tak, ještě ho nemám to nejde. Prostě je v tom stejný podle toho, jakého koně si chcete vyměnit. Takže pokud chcete frýsáka, tak napíšte to. Potom, pokud Anda, tak Anda Friesian. Tady. A teďka tam máme Arabáka. Arabian Horse. Zase to smažte a poník je Pony Horse. A já si chci udělat poníka. Je to takovou stejnou, akorát, že to změníte, takže pokud chcete frýsáka, tak tam napíšete frýsáka. Potom, já jsem si vzal jenom jeden, takže ještě doprčit. To se nejde. Mně to prostě tahle nejde. Tak blbě tady bere, já to neumím. Tak, jestli to vezmu tahle od škoda. Už! Mně to moc nejde. To prostě nejde. Takže smazáno. Dobře. A teďka se přihlásíme. Ale jak už jsem já říkala, mně nejde, mně se tam prostě nejde natáčet hra, vlastně, že bych vám to zapla a ukázala vám to, takže to ne, ale ukážu vám fotky, co jsem udělala. A strašně vám chci poděkovat za 4 odběratele, jsem strašně ráda a moc vám děkuji. Je to strašně... Ježiš, zase. Je to strašný prostě, že jeden den jsem na YouTubeku, mám tam jedno video a už mám 4 odběratele, takže za to vám strašně moc děkuji. Moc. Takže zase příště u dalšího videa. Ahoj!